Dobrý den, dnes si ukážeme, jak snadno a rychle zmenšit fotografie v programu Zoner Photo Studio, který naleznete v knihovně aplikací. Mobilní telefony nebo digitální fotoaparáty vytváří fotografie v obrovském rozlišení, což je skvělé pro jejich kvalitu, ale pro naši práci už jsou ty soubory zbytečně objemné a veliké. Takto objemné fotografie totiž znesnadňují sdílení, zvětšují naše prezentace, výukové materiály obecně. Některé aplikace mají i velikostní limit nahrávaných fotografií. Proto je velmi praktické takto velké fotografie zmenšit. Tak si pojďme ukázat, jak to udělat. Tak, máme otevřený program Zoner Photo Studio. V levé části vyberu umístění našich fotografií. Já je mám umístěné na disku OneDrive. Vybereme podsložku s fotografiemi. Můžu to udělat pomocí rozbalovacích tlačítek, nebo už se mi v prostředku nabízí souborový systém, takže otevřu si připravenou složku. Uprostřed vidím náhledy fotografií, vpravo vidím, kolik fotografií složka obsahuje, 55, jakou mají velikost a rozlišení, které se teďka rozhodnu zmenšit. Nesmíme zapomenout označit všechny fotografie ve složce, protože vždy je standardně defaultně označena pouze jedna fotografie, takže stisknu klávesu Ctrl+A. Nyní vidíte modře podbarvené všechny fotografie v příslušné složce a nyní mi už jenom z panelu nástrojů stačí vybrat v nabídce Upravit, změnit rozměry. Někdo si může pamatovat klávesovou zkratku Ctrl+E. Nyní se mi otevřela tabulka s možnostmi, jakým způsobem chci rozměry změnit. Já tradičně vybírám místo nabídky změnit pixely, vybírám možnost procentuální. Vím, že mi bude stačit poloviční velikost fotografií, tak stačí místo defaultní nabídky 100% zadat šířku 50, výška se automaticky přepočítá rovněž a nyní už jenom stačí vybrat tlačítko Použít na vše. Zoner mě informuje o tom, že chystaná změna upraví originální soubory, že je tedy přepíše, s tím je potřeba počítat. Pokud byste přeci jenom z nějakého důvodu chtěli mít fotografie v kvalitě vyšší, doporučuji si složku skopírovat. Já už příště zprávu zobrazovat potřebovat nemusím, takže zakliknu a dáme ano. Nyní Zoner zpracovává fotografie, mění jejich velikost a je to otázka několika málo vteřin a nyní už jsou fotografie změněny. Můžeme se o tom přesvědčit vybráním jedné výchozí fotografie, která jak vidíte, má aktuálně 664 KB při opravdu přibližně poloviční velikosti šířky a délky. Toť vše. V programu Zoner jsme nyní skončili a já se budu těšit na nějaké další video.